Tak, já bych vás chtěl přijít na svém kanále a dneska tady mám jednu takovou větší zásilku od firmy SDV, protože jsem potřeboval samozřejmě doobjednat spřáhla, tak abych to nebral všechno po jednom kousku, tak samozřejmě jsem vzal kousku víc, abych si vytvořil taky nějaký sortiment na e-shopu, protože samozřejmě některé vozy tam mám, ale ty samozřejmě jsou třeba po jednom kuse, jo, chtěl jsem aspoň mít od každého dva kousky, aby bylo prostě z čeho vybírat, takže jsem prostě objednal, co zrovna mělo SDV skladem a vyrobeno, samozřejmě ne všechny vagonky byly vyrobeny a ne všechny vagonky jsem tím pádem mohl získat. Takže samozřejmě, co se mi povedlo, to jsem vzal a to samozřejmě bude na e-shopu vyobrazený. Takže začnu. Začnu tady sáčkem, tam není nic jiného než kinematiky. Ty jsem vzal na zkoušku, já samozřejmě jsem je zkoušel kdysi dávno taky, ale upřímně jsem s nima úplně zas tak nadšený nebyl. Dávám samozřejmě větší přednost výrobci PEHO, kterýho jsem samozřejmě dodavatel a rozhodně si myslím, že co se týče práce, když si to člověk spočítá, tak je to prostě furt o 100% lepší kvalita, než když si to člověk postaví sám. Ale samozřejmě na druhou stranu souhlasím s tím, že by si to každý měl vyzkoušet, takže jsem samozřejmě vzal verzi jak dvou spřáhel, to je vlastně tadyhle, tak balení po 10 kusech kinematik. Jako další, tak jsem samozřejmě zkusil sadu nárazníčků, ty určitě nesmí chybět, my mám v oblibě, používám je taky hodně. Tady máme ještě jednu sadu kinematik, další sadu kinematik. Pak jsem samozřejmě vzal podvozky, ty vím, že čas od času taky využívám a docela hojně, takže to určitě se nestratí. Pak samozřejmě osvětlení do rybáků, protože to docela je v oblibě, hodně si to berete, takže samozřejmě je potřeba to mít stále skladem, aspoň v nějakém minimálním množství. U firmy SDV je zase ta výhoda, že dodávají docela rychle, takže není problém samozřejmě, jak udělat cenu na objednávku, tak samozřejmě i včasné dodání toho zboží. Tak, potom tady máme dvě stavebnice vozů. ELS, samozřejmě všechno je balené takhle pěkně v krabičkách. Zkoušel jsem samozřejmě i verzi bez krabiček, ale bohužel. Takže samozřejmě vidíme kompletní stavebnici. Máme v tom dvojkolíkovový obtisky, lepty, prostě komplet stavebnice, jak má být. Vozy mám některý taky postavený a musím říct, že opravdu vypadají perfektně. A když se udělá nějaká pěkná ucelená soupravička, tak si myslím, že to opravdu nesmí na kolejiště chybět. Pak samozřejmě, jak je vidět, tak je tady celá řada dalších vagonků. Vzal jsem prostě od každého kousku minimálně jeden, dva kusy, abych měl skladem. Jo, takže zase tady vidíme set vozů GAS. Opět jsou v balení dva kousky, zase pěkně zabalený, připravený, komplet se všudy, závaží, dvojkolí, kinematiky, spřáhla, prostě kompletní stavebnice, tak jak má být. Potom jsem tady vzal samovýsýpný voz FAS, takže vapky, ty samozřejmě taky nesmí chybět. Snažil jsem se vejít prostě do každé epochy, tady máme konkrétně verzi ČSD, Tadyhle máme další, ten je zase Viamont, ten si 100% časem postavím já, protože Viamont taky oblíbený. Samozřejmě jsem zkusil EAS od značky nebo pod značkou AVT, což zase někteří mají taky v oblibě. Ta značka vůbec není špatná, mně se osobně líbí, ať si každý říká, co chce, ale je potřeba jít trošku s dobou a prostě tam tyhle typy mít. Samozřejmě rybáky, ty taky nesmí chybět, že jo? Protože pokud si chceme postavit nějaký krásný historický vlak,
případně pro ty, kteří dělají nějaký ty 80. léta, nějakou tu třetí, čtvrtou epochu, jestli jsem se dobře trefil, tak samozřejmě tuhle ty vozy nesmí chybět. Takže jsem vzal samozřejmě od každého zase, abych měl něco, jak služební vozy, osobní vozy, vlastně tadyhle ty služební, DSDčka, prostě všechno, aby bylo pokupě a hlavně bylo z čeho vybírat, že jo. Tak potom další vapka, tentokrát zase OKD doprava, samozřejmě taky nesmí chybět. Potom tady máme vapy AVTčko, což jsou taky hodně povedený. Samozřejmě by se mi líbila taková pěkná ucelenka nějakých 10, 15, 20 vozů, což si myslím, že je takový ten standard. Tak nízkostěný vozy, ty mají jenom dvě nápravy, takže to mě se úplně moc nelíbí. Já jsem samozřejmě vždycky rád, že čím víc koleček to má, tak tím líp to vypadá. Ale samozřejmě ani takovýhle vozy nesmí chybět. Zase je asi každý jiný typ, každý jiný dopravce, každá jiná škála, nebo spíš železniční správa. Potom jsem vzal kontejnery, ty opravdu ty taky, si myslím, že jsou slušný doplněk koleště. Ty jsem ani nikdy neviděl, takže se můžeme podívat, jich tam opravdu řada, takže opravdu se člověk na tom vyřádí, může si s tím postavit hromadu kontejnerů, když bude chtít, může si to upravit třeba na stavební buňku, že jo, nebo na nějaký skládeček, určitě si myslím, že tam v tom problém nevidím. Tak zase jeden nízkostěný vůz, jeden ESKovej vůz a potom samozřejmě jsem vzal na zkoušku ESK od různých železničních správ, ať Slovensko, České dráhy, ČSD, zase jinou barevnou mutaci, kde máme zase České dráhy, OKD doprava, prostě od každého trošku, aby opravdu tam něco bylo a měli jste z čeho vybírat. A hlavně, až se rozjede prodejna, tak abych tam měl taky co vystavit. Takže je potřeba začít pomalu, aby potom toho nebylo tolik. Ale vzhledem k tomu, že firma SDV se těší docela oblibě mezi vámi, tak si myslím, že těch unboxingů bude určitě víc a hlavně budu postupně ten sortiment doplňovat. Takže to je tak nějak v krátkosti seznámení s firmou SDV. Teď samozřejmě mě bude určitě někdo zase buzerovat za to, že to dávám zpátky do krabice. Samozřejmě nějak to odnést musím. Jinak, co se týče vozů a stavebnic, tak ty už jsou momentálně vystavený na e-shopu, si myslím, že jsem je už aktualizoval ve skladu, takže není problém vybírat a samozřejmě pokud jich budete brát víc, tak milé rád samozřejmě udělám nějakou cenu, jakožto každý další prodejce, který samozřejmě se na tohle specializuje, tak s ním problém nemá. Takže to je takhle v krátkosti o firmě SDV, samozřejmě kdo měl objednáno, čekalo se jenom na tyhle těch pár kousků nebo na nějaký drobnosti, tak samozřejmě zítra to bude vyexpedovaný, takže se nemusíte vůbec bát, že byste to nedostali včas. Takže já vám děkuju a mějte se hezky, díky.